Tohle není dobrý nápad. Takže čus, buskuptismus lidi, to se Jakub ptá a vítám vás tady u speciálu za 30k. Je. Yeah. Sliboval jsem vám video s webkou, tak je to tady. A rozhodl jsem se, že udělám reakci na moje písničky, remixy a co jsem tady za ty leta dělal. Protože myslím si, že jsem se nějak posunul dál a chci si skritizovat vlastní věci, co jsem dělal předtím a chci vidět prostě, jak jsem se posunul a jak na tom teďka jsem. Původně jsem vám sliboval, že natočím nějakou hororovku s webkou, ale klekl mi počítač. Zároveň i s diskem, kde jsem měl úplně všechny věci, takže všechny moje písničky, všechny moje obrázky, prostě veškerá moje práce je pryč. Ale až tahle nepříjemnost pomine, tak na to bude zase animace, story time, takže na to se můžete těšit, takže stay tuned. A jelikož teďka mám úplně přeinstalovaný počítač, na kterým není vůbec nic, kromě těch základních věcí, tak jsem si řekl, že to asi bude reakce na ty songy. No nic, tak jdeme na to. Tak tady jsme na mém kanále a když jsou ty korona prázdniny, tak jsem se trošku pověnoval tomu mému kanálu a přidal jsem si playlisty, jej. A chtěl jsem tady to, co má většina lidí, tady jakoby pod těma videama, že prostě jsou jakoby ty různý, no vlastně ty playlisty jsou prostě tady na té hlavní stránce. Mně to prostě nende, já na to nemůžu přijít. A jsou tam akorát starý tutoriály z nějakých 2017 a samozřejmě YouTube se už aktualizoval od té doby, tak prostě nevím. Když tak, jestli Matanoj poradí, nevím, prostě nevím, jak si to tady nějak zkrášlit. Tak, tady máme můj první remix na tomhle kanále vydaný. Remix na Left Behind a oh boy, to je z roku 2018. Jo, to jsem ještě neuměl, no, pořádně. Ještě bych se chtěl omluvit za to, že jestli kvalita tohohle videa je trošku mázlá nebo taková špatná, tak je to za účelem toho, aby ta webka prostě a to snímání té obrazovky, aby to nějak se doplňovalo a nesekalo se to zároveň, protože kámo, já když zapnu tu webku, já nevím co to je, ale ta svíňa se tak seká, že prostě to je velký nene. Tak, jdeme na to. Bojme se. 3, 2, 1... To není dobrý. To není dobrý, ne. Můžeš? Můžeš? Ne, kámo, to je chyba, co dělá většina lidí. A tady jsem ji udělal taky. A to je prostě, seznamuješ se s tím softwarem a ty si myslíš, jak je to dobrý, protože jako nějak ses posunul dál, ale furt to není dobrý. A to je tohle, já jsem se už nějak posunul a řekl jsem si, jo, jsem připraven na to udělat remix, ale no, nedopadlo to úplně dobře. A taky jsem si vybral strašnou písničku na to, Left Behind je strašně těžká písnička, ať jako na remake, na noty celkově, na remix je to strašně složitá písnička a prostě já jsem si tady v téhle době řekl, že na to chci udělat remix a jdeme dál, Lukáš, to nebude dobrý. To cením tu orchestrálku. Ale co fakt nemůžu ustát, je tady ten písklavej zvuk. Jak jsem si mohl myslet, že dát tam tohle je dobrý nápad? Já teda nevím, ale ježiš. A to si ještě pamatuju na to, že Skittlesák. Ježiš, Skittlesák. Oni měli v němčině prezentaci o nejoblíbenějším youtuberovi. Hádejte, koho si vybral Skittlesák. A on tam chtěl pustit nějaký ty moje animace nebo co a já jsem mu to zakázal a donutil jsem ho tam, ať pustí tohle, kámo. To musel být takej cringe. To je, já se za to nemám rád.
Já se za to nemám rád. A jak pukl ten zvuk, tyjo. To je taky jedna věc, co se děje. To jsem taky nepoužíval. Ona existuje věc jménem limiter. Limiter dělá to, že vlastně, když přepálíte nějaký zvuk, tak limiter je stanovená hranice, nad kterou prostě ty zvuky nemají jít. Takže jak nějaký zvuk přesáhne tu hranici limiteru, tak ten limiter ho automaticky stlačí dolů. Takže zvuky jsou vyvážený a když ten limiter tam není, ten zvuk je prostě ear rape, prostě praská to a není to dobrý. A já jsem tady používal MIDI a tam právě limiter není. Takže mixingová chyba, úplně strašný. Jo, tady tahle část. Tuhle mám rád, tuhle mám osobně rád. Ono se to nezdá, ale ty efekty to přeřvávajou, ale to piano je strašně krásný, prostě já jsem si ho musel, až jsem dokončil ten projekt, já jsem si ho musel vyrenderovat zvlášť, protože tady v téhle části to piano, já nevím, prostě je strašně emocionální, nebo jako prostě strašně se mně líbí, tak. Taky tady jde vidět, že jsem si hrozně hrál s těma efektama, prostě je to přeefektovaný, ale tady je Full of Stars lítá, nebo jak se to jmenuje. Teďka jak je to rozmazaný tady v téhle části, ne, prostě ty wavy a... Hrozně moc jsem si s tím hrál, no. Tohle bolí. Já v téhle době jsem ještě neznal nějaký sample packy nebo tak, tak jsem prostě používal věci, které jsou přímo v tom FL Studiu a ty většinou jsou shit. Tam je nějaká, to myslím, že to je, se to jmenuje GRV Crash 01 nebo nějak tak a prostě to je tady ten cymbal, ale prostě to do toho tak nesedí. Tak ne, prostě a tady zrovna jich se sází v tom originále několik za sebou a to tam vůbec nesedí, prostě poslouchej. Teva, jak něco ze středověku, jako to, do techna to fakt ne. Tak celkově, co si tady o tom myslím, je to spíš experiment. Prostě jsem experimentoval s tím vizualizérem, nový efekty, zkoušel jsem dělat ty remixy a tohle bylo moje seznamování s tím. Ještě jsem nevěděl takový základy, prostě ten mixing, ten chorus je úplně přepálený, i když třeba ty části další jsou úplně potichu a jsou v normě. Potom ten mixing bez toho limiteru, to jak to praská, jak je to nevyvážený, prostě je to strašný a potom některé ty nástroje jsou prostě fakt špatně zvolený a prostě neměl jsem v té době na to equipment, tak prostě to dopadlo tak, jak to dopadlo, hej. Tak 4 z 10 pro mě. Ježiš, tahle rakovina. Tohle, dámy a pánové, takhle vypadá chyba. Já... Proč jsem chtěl tohle video natočit? To je úplně, ježiš, já se budu trápit tady u toho. Tohle jsem dělal v období, kdy jsem se měl rozhodovat, na jakou střední školu chci jít. A chodil jsem vždycky k psycholožce, jakoby, aby mě nějak jakoby navedla, nebo jakoby jaká škola by byla pro mě nejvhodnější a takhle a jako bylo to vážný, jako bylo to vážný téma, co jsem v životě řešil, jo. A prostě vždycky jsem přišel domů a pracoval jsem tady na tomhle. I, já nemůžu. No nic, tak jdeme na to. 3, 2, 1. To je koncentrát cringe.
To nende ani nějak popsat, jako, ježíš, proč mě to napadlo? Ne, jeden věc je nápad. Jeden věc je nápad, ale druhá věc je realizace a dávat to na veřejný. Ježíš Maria. Většina z vás tady tohle video taky nepochopilo, co tohle má být, je, že já jsem smíchal Get Out a Megalovaniu. A v tom smyslu, že tempo, nástroje a ta kompozice, v jakým je to prostě podaný, tak to všechno je Get Out. Ty nástroje, tempo, kompozice, prostě všechno je Get Out, akorát jenom ty noty a ta melodie, to je Megalovania. Já jsem k tomu chtěl video prostě rozmazanýho Neighbora a v tu dobu já jsem na to prostě neměl jakoby equipment, nebo neměl jsem jak to dělat. A tak jsem požádal Matanu, aby to udělal. A dopadlo to tak, že já jsem tam chtěl aj ten vizualizér tady toho blbečka, jak se točí. A mě to nenapadlo prostě udělat jednodušejc, než mu poslat tady to na černé obrazovce a on to musel vyklíčovat tady na tohle. Prostě jednodušší by bylo, kdyby mě poslal ten záznam jenom toho rozmazaného Neighbora a já to potom pácl ve vizualizéru na to. Ale proč to dělat jednoduše, když to můžete udělat složitě, že jo? Ne, teďka abych byl upřímný, tuhle věc já nesnáším. A lituju toho, že tady existuje. Ale existuje. Tuhle část mám rád, jo. Ale tuhle mám rád. To je dobrá. A teďka. Jo. Ach jo. Ale jsou tam vzpomínky. Jsou tam vzpomínky. A taky Matanoj prostě on se s tím videoklipem taky vyhrál. Prostě čekujte tady do toho beatu, jak praskne s těma dveřima, jo. Já z toho nemůžu. Jo, tady začne měnit tu baru vlastně, že? Tady ten konec se přelil do originální melodie. Tuhle jsem si vytvořil sám a řekl jsem si, hey, why not? A mělo to být aj moje outro, ale to jsem později vzal. Vzdál teda. No. Ježíš. Tyva, to vypadá jak takový ty portály z Dark Deceptionu, ne? Fuj, to je creepy, ty vole. Tady k tomu mám jenom asi jednu připomínku. A to... Proč to existuje? Ne, je to... Je to v tom stejném období jako to Left Behind a prostě je to takový... Nic moc, ale... Třeba ten bridge... A nebo ten konec, to se mně docela líbí osobně, ale jinak jako tenhle projekt nikdy neměl vyjít ven. A nelitoval bych ničeho. Za mě tak 3 z 10. A oh boy, vypadá to, že jsme se z těch sraček vyhrabali a konečně tady je něco kvalitního. Tady započala moje spolupráce na Slenita Beast The Last Hope. Jo? Tak. 3, 2, 1, jdem. Jsem dlouho neslyšel. Tohle bych si ale hnedka vytkl. Tady ten nástroj, co hnedka hraje na začátku, tak já jsem udělal u něho... fatální chybu, a to takovou, že já jsem ho přemohutnil, jestli se to tak dá říct. Prostě jsem ho udělal, ať je hutnej, ať má basy, ať prostě má nějaký charakter, a prostě já jsem z něho vytáhl fakt všechno.
A důležitý je vědět, že když se vystaví tady tenhle nástroj těmhle podmínkám, tak prostě FL Studio to přestane zvládat. Nahoře na FL Studio máte něco jménem CPU měřič a to vlastně dělá to, že měří jakoby, jak je FL Studio přetížený a jak moc je nestabilní a takhle. No a když jsem ho vystavil tady těmhle podmínkám, který jsem způsobil tady v tom nástroju, tak stovka hnedka. Tudíž ten projekt, nedalo se s tím prostě nic dělat, byl nepoužitelný, nedalo se v něm vůbec pracovat, bylo to tak zasekaný, že prostě nešlo to vůbec spustit. Tak já jsem Big Brain Time a udělal jsem to, že jsem si vzal jenom ten nástroj, vyrenderoval jsem ho zvlášť, ten nástroj v té jakoby instrumentální podobě jsem smazal a vložil jsem tam tu vyrenderovanou MP3. Tudíž tyhle problémy pominuly a UPCčko bylo zase minimální, takže be smart. Já. To je moje originální melodie, tohle, co tady hraje teďka. Já prostě, když to přijde, tak to přijde. Jako, ono, to byl takový challenge, já jsem si to dal jako challenge, že prostě to hlavní menu, ten soundtrack je takovej neosobní, nebo jako není tam žádná moc melodie. A udělal jsem to, že prostě jsem si vytvořil moje vlastní do toho. Vzal jsem jenom ty základy a prostě jsem si to udělal podle sebe. A podle mě tohle je pravý remix, pravá definice remixu. Vzít ty základy a stavět něco na novo. Jde tady furt slyšet v tom ale, že nemám ten pravý equipment. Ale jde zároveň slyšet, že se s tím snažím jako něco dělat. Že používám různé filtry a prostě jsou tam furt použity úplně základní věci ze FL Studia, ale jsou už tak upravený a tak přizpůsobený a namixovaný, aby prostě do toho pasovali. A jako myslím si, že se mě to hodně povedlo tohle. Možná jsou jenom egoistický, já nevím, ale podle mě tady se už mě začalo pomalu dařit, no. By the way, taky velký shoutout Matanojovi, protože on mě naanimoval tady tyhle dva blbečky, jak se hejbou, že abych nezvládl. A tenhle remix byl dělaný ve strašným stresu presu, jako... Kdy to bylo vydaný, hej, ukaž. Počkej, kdy to bylo vydaný? 31. no. Tak zhruba tak za 6 dnů, 5 dnů jsem touhle dobou měl jít dělat talentovky. A já jsem si místo toho sedl a udělal tohle. Nazdar. Jde o to, že já strašně prokrastinuju a prostě to je moje vlastnost. Já prostě vím, že mám povinnost. Jsou z toho vynervovaný. Ale já ju neudělám prostě, já se tomu strašně furt vyhýbám a to je špatná vlastnost a proto vám říkám, dělejte si věci včas, ať nedopadnete jako já. Ale hej, vzali mě. Nic jsem nepromrhal. Nakonec jsem si řekl, že je to, že fakt bych se sebou něco měl dělat a prostě jsem 3 dny před tím v kuse nonstop jsem brzo ráno vstal. Učil se prostě až do večera a takhle 2 dny prostě dokola. A hej, vyplatilo se to. Vzali mě. Takže... Kámo, tady je tma jak svině. Já si musím rožnout. Protože já už tady na nic nevidím. Takže... Verdikt. Myslím si, že... Tady už je znatelný pokrok, že prostě snažím se už nějak zlepšit tu hudbu, prostě mixing už je tady v pohodě a i prostě je to takový, není tam toho moc, je to takový prostě ladný, není to přeřvaný,
Je tam limiter hlavně, hlavně ten limiter, vždycky dávejte bacha na limiter. A jo, tady se tomu začalo docela dařit, tak jako co si budem, že jo. Prostě vložil jsem do toho srdíčko, je v tom, neodflákl jsem to jenom tak, aby prostě něco bylo, prostě dal jsem si fakt nad tím záležet a na tu dobu, že jsem furt jakoby byl omezený jenom na to, co je v tom FL Studiu. Používal jsem jenom pár nějakých zdarma pluginů, jako to, o tom se ani nebavme, jo, to je úplně tam piano, DSK úplně. Hledě tady na tuhle dobu, myslím si, že hodně dobrá práce. Je tady vidět ten pokrok a jsou na to hrdej prostě. Tohle je jeden z těch remixů, který bych si prostě dal do portfolia a jo. Pro mě tak 6 z 10. Dobrá práce. Tak to by bylo asi všechno pro tohle video. Já jsem si uvědomil, že jsem tady mluvil trošku z toho technického hlediska, že většina lidí tomu asi ani nemusela rozumět. A navíc já jakoby si to hledám nebo žiju prostě s tím v angličtině, takže já ani většinu názvů tady prostě ani nevím, jak se řeknou česky, jo. Já prostě všechno říkám v angličtině, takže tak. No jako, každý ten remix má za sebou nějaký příběh, nějakou atmosféru, nějaký období, nějaký plusy, mínusy, nějakou nostalgii. A osobně, co jsem slyšel jakoby od ostatních lidí, třeba DA Games tady to dělal, že jakoby říkal backstories k těm svým písničkám a takhle a je to podle mě zajímavý si vyslechnout, co ti lidi, jak to dělali, jak co prožívali, jestli to mají rádi nebo ne, jaký příběh se za tou písničkou prostě skrývá. To mně přijde strašně zajímavý téma a tak jsem to chtěl zkusit, i když jsem tady víc mluvil asi po té technické stránce. No nic, tak jestli se vám video líbilo, tak rozhodně dejte like. A pokud se vám tenhle typ videa, kde prostě jenom kecám o tom, jaký to bylo, a už nikdy nebude, tak možná udělám druhý part. Asi bych dokončil ty remixy, co mám. Nebo možná by to vyšlo i na 3 party. No, bůh ví, jestli bude druhý part. Nevím, jestli vás to vůbec chytne. Já už vidím ty komentáře, to ne. Kdy bude další v Navel Quartet? Chlapče, skapal mě počítač. Já jsou rád, že jsem semka nainstaloval vůbec ještě to OBSko. Takže jako na nějaký help wanted teďka fakt. Takže teďka doma docela radosti, no a teďka ještě tyjo, ta korona, to je úplně šílenství, já mám pocit, že tady všichni klekneme, jako a co si bude, že ty prázdniny, to je taková ta poslední přání před smrtí, víš co. Ale hej, já jsem pesimista, takže mě neposlouchejte, já všechno vidím prostě černě, takže. Tak jo, tak doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jsem vás příliš nerudil, doufám, že jste si to užili a uvidíme se do dalšího videa. Až něco zase rozchodím tady. Tak jo, tak čau.